střelám stromek. Pojď, tati! Pojď, tati! Pojeď! Pojď, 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 pojď! Pojď! Jo! Tam načouní. Pojď, Romiku, pojď! Jo, je to. Jedem! Je v té bílý? Jo! Pojď, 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 Robiku, pojď! Robí tě v té bílo-černý helmě. Pojď, pojď! Pojď, Robiku! Tam je blbě s tím stromem. No právě, ale taky tam tak... Tak mu ho hodí do cesty. Pojď, Pojď, Robiku, pojď, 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 pojď! Pojď, Robiku, pojď! Budeme nejvíc to teď zrobit a potom to rozdělat. Pojď! Pojď, Robiku, pojď! Pojď, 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 hezky! Pojď, pojď! Hezky! Pojď! Pojď, Robiku! Pojď, Luďko! Pojď, Luděnko! A tam vzadu je druhý Luděnka. Točíš? Jo? Naber! Tam vzadu je druhý Luděnka. Modrý. Pojď, Luďko! Pojď! Pojď, Luďko! Pojď, Luďko, pojď! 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 Yes! A druhý Luďva! Pojď, Luďko! Pojď! Je! Dobrý! Dobrý! Pojď, Luďko! Jo? Pojď, Luďko! Pojď, Fernítko, pojď! Jo, tady to černý. Pojď, Luďko, pojď, pojď, Fernete! Pojďte! To je duo toto. Pojď, Luďku, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, Luďo! Pojď! Pojď! Pojď, Luďo! Pojď! Pojď, zaber! Zaber! Pojď, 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 pojď! Pojď, Luďo, pojď, pojď, pojď! Dobrý! Pojď, Ferdo! Pojď! Jo, dobře! Pojď! Pojď, Ferdo! Pojď, Ferdo! Pojď, pojď, pojď! Pojď, Ferdo! Dobrý! To už jsou všichni naši... Všichni naši, můžeme se přemístit. Ne, všichni...